Takže 20. pražské pražení. My jsme v Národním technickém muzeu. Muzeum, které je zavřené jako lecos tady té zemi, ale přece jenom jsme se sem šli podívat, jak vypadá muzeum, když je zavřený. Vedle mě jsou tři pánové. Generální ředitel technického muzea Karel Xandr. Dobrý den, děkujeme, že jste nás pozvali. Jsme moc rádi, protože jsme kluci, tak si to užíváme. Pak je tady ředitel... Pěkné dobré ráno. Pěkné dobré ráno. Ředitel dopravy, ředitel dopravy... Muzea dopravy. Muzea dopravy Národního technického muzea Arnošt. Nezmeškal. Nezmeškal. A dobrý den. Dobrý den. A Jarda Vavřina, který se vrátil. Já tady chvilku nejsem. No. A ty ten úvod úplně jako motá. Ale nemotám, všechno jako vím. Protože tady koukám na ty letadla, auta a motorky. Vodem, už jsme tady hodinu. Vy už nás tady hodinu provázíte a my jsme úplně pav, že? Takže no. Teď to spustili a jména se pletou. To bude v pohodě. Jo, já si to všechno pamatuju. My jsme si na doporučení tady Arnošta si řekli, že dneska to spíš budeme procházet. Obvykle sedíme, ale protože tady těch exponátů je tolik, že určitě stojí. Na to si je spíš prohlídnout. Takže jsme začali vlastně ne u auta, ale u modelu. Ale má to nějaký důvod, který jste mi řekl. Tak jestli můžu, tady ten model je model Božkova parovozu. Josef Božek, asi bychom to jméno mohli znát z dějepisu. Byl český vynálezce a průkopník techniky a v roce 1815 postavil parní samohyb, který předváděl ve Stromovce. A díky Josefu Božkovi byla Praha třetí místo na planetě, kde jezdil parní automobil. Božek s tím žádné štěstí neudělal. Nezbohatl na tom, ani moc slávy z toho mu nezbylo, ani ten auták nezbyl, ani nezbyly k tomu žádné kůdné podklady. Tady to je model vyrobený podle jediného mizerného plagátu a Božkovo předvádění, takže takto nějak to vozidlo mohlo vypadat a my jsme chtěli naše expozici zahájit právě tímto modelem a tím rokem 1815, protože si myslím, že v tom oboru automobilismu byly české země vždycky hodně vepředu. Jeden kolega říká, že jsme nikdy nehráli první housle v tomhle oboru, ale že jsme seděli v první řadě a bylo nás slyšet. A to jasně. Si myslím, že není špatný, protože my jsme moc velká země, ale v oboru techniky jsme byli vždycky na výši a naše expozice, jak doufám, je toho odrazem. Jak to přibližně fungovalo? To se přikládalo někam? Nebo... Přikládalo se pod kotlem, to je takový papiňák. Kotel je tady vepředu. Vepředu, tam jste si ohřál vodu, udělal jste si páru, pokud se pouštěl různýma pípama do parního stroje. A po té Stromovce to asi poměrně hezky jezdilo, ale jak vidíte, je to takový dřevěný samohyb. Ovšem, jak jsem už říkal, my nevíme, jestli to vypadalo takto nebo trošku jinak, je od toho jedna mizerná pérovka. Mm-hmm. Tady ten model vyrobil náš předchůdce pan Rod, který tady šéfoval restaurátorské dílny někdy za okupace. Takže už i ten model sám o sobě je historický předmět, protože mu je možná 80 let. Mm. Ale zase můžeme dodat, že... Existuje vlastně jedna ku jedné rekonstruovaný vůz, který je dokonce provozní. Před několika málo lety ho mohli naši návštěvníci vidět tady přímo u budovy muzea a jinak jako je možný vidět v muzeu strojů v Žamberku. Takže myslím si, že i na té funkční rekonstrukci tohoto vozu jedna ku jedné je vidět, že to prostě fungovalo, že to bylo funkční a bezesporu skutečně jsme seděli v té první řadě mezi těmi automobilovými průkopníky. A to se přikládalo za jízdy jako v lokomotivě? To si museli zastavit. To stavili, naložili, popojili. Božkovi šlo o to předvíst tu novou myšlenku. Nepočítal, že by se s tím jezdilo do práce nebo na nákupy. To byla jiná doba. Ale rozhodně to byl průkopník a můžeme být na ní hrdí. Ale zase tak moc, když se takhle kouknem, těch 80 let mezi tím... Tak ono se to nezdá, že by tam byl takový velký rozdíl, ale tady, když se podíváme 1893, to jsme teda v Německu. My se chlubíme, že naše sbírky jsou zaměřeny teritoriálně, že sbíráme to, co je u nás vyrobeno nebo u nás provozováno. Toto je první automobil, který kdy v Čechách jezdil, Benz Victoria. Vyrobený v Německu, jak už jsem říkal, ale koupil si ho Theodor von Liebig, Němec z Liberce, který byl průkopník motorismu. Tady s tou Victorií vykonal první dálkovou jízdu v historii automobilismu. Jel navštívit pana Benze do Mannheimu, což je přes 1000 kilometrů. Vypráví se, že když tam Liebig dojel, tak Benz vyšel z domu a říkal, no odvážil jsem se doufat, že sám Benz nevěřil tomu, že by ten jeho vehikl dokázal udělat takovou cestu. Tehda například, když tam jeli do Německa, tak tankovali v lékárnách, protože benzín se jinde neprodával, žádný pumpy neexistovaly. Zaujalo i to, že se asi sedělo jakoby zády?
Tam mohl sedět spolujezdec, ale pan Líbek tam seděl za tou pípou, teda za volantem, a tím to ovládal. Ta inspirace kočárem je evidentní, že? Tak Viktorie je typ kočáru, že? Koně strčili dozadu. Ano, ano. Takže Viktorie vznikla podle toho, že se tomu kočáru říkal typ Viktorie. No ale hnedka vedle je věc velmi unikátní, kterou máme velmi rádi u nás v muzeu. Je to jednak první automobil v našich sbírkách, ale to není podstatný. Podstatný je to, že to je první automobil se spalovacím motorem vyrobený na našem území. Mm-hmm. 1898 N2TV, dnes tomu říkáme Tatra, Kopřivnice. Ten pan Líbek z Liberce přesvědčil pány Kopřivnici, že ten automobil má budoucnost, že to je nový trend a že by to měli taky dělat. U Benzu si koupili motor, ale to vůz postavili v Kopřivnici, pak dělali kočáry, tak to pro ně nebyl problém. Vůz se jmenuje Prezident, nikoliv proto, že bychom se chtěli vysmívat císaři pánu, ale to, ten vůz byl pro náš rakouský autoklub, takže Prezident autoklubu, jméno Prezident vozu, jeli s ním na výstavu do Vídně, hnedka v tom roce 98. A auto bylo až do roku 18 ve Vídni. Když jsme se rozbili monarchii, tak se k nám vrátilo. A od té doby je v našich sbírkách inventární číslo, tuším 4702, takže jedno z prvních sbírek našeho muzea a, jak jsem říkal, první automobil u nás. Když se dá říct, že auta jakoby se prosadila jako definitivně, že už začaly být přijímány jako prostě opravdu, že už to nebyla rarita nebo věc, kterou se někdo předváděl, ale že to byla užitečná věc. To je různý. Různý. Před první světovou válkou samozřejmě auto bylo drahý a měli je jenom bohatý. V Americe měli štěstí, tam měli Henryho Forda a ten postavil Ameriku na kola, takže ve 20. 30. letech už si tam auto mohl koupit téměř každý. V Československu to bylo jinak. My jsme tady na ty auta koukali, že to je asociální luxus, takže to bylo státem neustále různě potlačováno. A nás postavila na koláž Škodovka MBčko, tisícovka, stovka, 120. Takže my jsme v tomhle to měli trošku zpoždění a třeba v 60. letech mít auto byla výjimka, ty pražské ulice bývaly prázdný a tu Octavii měl málo kdo. 120 už skoro každý. Já myslím, že ještě taky můžeme poznamenat význam toho vozu. Je skutečně tak velký, že byl před několika lety prohlášen za národní kulturní památku, to znamená, že tento vůz se dostal do té kategorie zhruba 144 národních kulturních památek, tedy mezi Karlštejny, Korunovační klenoty, Pražský hrad, Národní divadlo a tak dále, ale samozřejmě i mezi movité památky, jako je například Vyšehradský kodex, takže skutečně jeho význam je pro náš automobilismus a dějiny techniky velmi důležitý a významný. A dal by se ten vůz ještě nastartovat teďka? Nebo... Určitě ano, tady ty staré věci vyrobený, řekl bych, kovářskou technikou, tak ty se nechají zprovoznit poměrně snadno. Já mám pocit, že nejezdil několik desetiletí, ale pevně věřím tomu, že by s benzem nebyl problém. Máme ve sbírkách například Mercedesa po prezidentu Havlovi z roku 1993, jestli se nepletu, a s tím bude větší problém, protože to je plný elektroniky a moderních technologií a tam to obnovit po 2-3 letech neprovozování je velikánský problém. Prezident, určitě ano. Ještě jako klasickou klukovskou otázku, kolik to tak jelo? Teď se mě dostal, je to určitě na popisce, já si myslím, že s tím jezdili tak 30-40 km v hodině, ale musíme se podívat, to si nepamatuju, omlouvám se. Jo, píšou, maximální rychlost 21 km v hodině. Tak jsem ho trochu přecenil. No, tak to bys musel ještě přitlačit. Tak. Rychlej běh. Tady můžeme trošku možná popoběhnout, máme tady francouzský auták Didion Bouton, nebo francouzský vůz Garden Serpollet. Ten je zvláštní tím, že ho pohání parní stroj. Začátkem 20. století se ještě nevědělo, co to vyhraje, jestli spalovací motor, parní stroj nebo elektromotor. Třeba první auto, který překonalo rychlost 100 km hodině, byl elektromobil. Ta pára byla tehdy taky velmi účinná, velmi dobrá, takže parní Garden Serpollet, tohle auto je po hraběti Černínovi. V krásném původním stavu. Může se podívat kdo pod pokličku? Tam to... si myslím, že nic nebude a já bych ne. To neotvíral radši. Můžeme to zkusit, ale... Každé. Něco tam je? Tam je kotlík. Kotlík. Tam se přikládalo. Tam se přikládalo. Tady se nepřikládalo, tady se topilo petrolejem. Takže pojďme to už si, bylo, řekl bych, i maka. Pojďme ale... si říct něco o muzeu. Kdy vznikla myšlenka technického muzea jako taková? Myšlenka technického muzea je samozřejmě myšlenkou starou. Není to jenom na našem území, ale je to v celé Evropě. Takže vlastně nejstarší technické muzeum je v Paříži, pak následoval Londýn, Mnichov a tak dále. Naše technické muzeum se odvíjí vlastně od myšlenky českého cestovatele Vojty Náprstka.
tehdy Adalberta Fingerhuta, on si pak své jméno počeštil, který vlastně v roce 1862 založil první české průmyslové muzeum. Ta jeho myšlenka byla taková, že on vlastně sbíral ty nejnovější technické vymoženosti, především tedy pro domácnost, ať už to byl třeba papinův hrnec nebo šlapací šicí stroj a tak dále. Víceméně ty počátky té myšlenky sbírání a uchovávání technických vymožeností na našem území jsou právě u něj. Víceméně pak koncem 90. let 19. století probíhalo několik významných výstav v Praze a ty odstartovaly skutečnost, že v roce 1908 především profesoři tehdejší České vysoké školy technické, dnešního Českého vysokého učení technického, tak se rozhodli a podpořili vlastně vznik myšlenky muzea pro král, technického muzea pro království české. A to je ten náš prvopočátek. Víceméně, než jsme se dostali k expozici tady v té krásné budově, tak to byl zase dlouhý příběh, protože první expozice technického muzea tak byly díky pochopení Adolfa ze Schwarzenbergu ve Schwarzenberském paláci na Hradčanském náměstí. To bylo v roce 1910. To je tedy ten palác, kde dnes sídlí Národní galerie. No a tam jsme byli až do roku 1940, kdy z rozhodnutí protektorátní moci, tak jsme byli odsunuti do Invalidovny, do Karlína. A zde byl zřízen tedy předchůdce dnešního vojenského historického ústavu, tedy ve Schwarzenberském paláci. Tato budova se začala stavět na konci 30. let, přesně tedy v roce 1938. Je podle projektu architekta Babušky a já tu budovu pokládám za velmi geniální, protože má několik nej. Jednak je speciálně postavená pro muzeum, speciálně postavená pro technické muzeum, takže je zde počítáno s tím, že tu budou mnoha tunové exponáty, takže třeba tato dopravní hala už není podsklepená, to je přímo na terénu právě proto, aby zde mohly být lokomotivy, které mají kolem 100 tun. Stejně tak v patrech je možné mít těžké exponáty až asi několik tun. No a samozřejmě celá ta dispozice, tak jak je navržená, tak je velmi, dovolím si říct, inteligentní, protože díky ní tak naše expozice jsou přehledné a je možné je dobře navštívit. Takže tato budova jako muzeum začala fungovat až tedy v roce 1948. Víceméně paradox dějin, tak jak je to v celé Evropě zcela běžné, díky tomu, co se vše odehrálo ve 20. století, tak vlastně tato budova byla definitivně dokončena, zařízená a začala být provozována, tak jak bylo plánováno v roce 1938 až v roce 2013. Tedy po 75 letech, tak tolik historie této budovy a našeho muzea. No a věřím, že pro budoucí generace, hlavně pro kluky od 0 do 100 let, bude stejně zajímavé, tak jako pro nás. Krásně. No, to by mě zajímalo, když je tady ta velká hala, jak se sem ta mašina vlastně dostala, ta ohromná? No, to je souvisí s tím, co jsem říkal, že ta budova inteligentně navržena. Ono se to nezdá, ale ona sem byla přivezená na podvalníku, takže když se podíváme tam za ten komín té lokomotivy přímo před námi, nad, tak je tam balkón, na něm je tedy vidět červeno-žlutá Čechie. Ten balkón v této části se dá rozmontovat a ty vrata, které jsou za tou lokomotivou vidět na úrovni přízemí, tak ještě pokračují na výšku, ono je to tam trochu vidět za těmi plakáty, tak ještě pokračují na výšku té první galerie. Čili to se dá celý otevřít a tím pádem jsem mohl vjet celý podvalník, který vezl právě tu lokomotivu. Takže jsou z toho unikátní záběry, dokonce i filmové. Ta lokomotiva byla vlastně přivezena na nádraží Praha-Bubny, tam byla přeložena na ten podvalník a těmi ulicemi, tady Holešovicemi, tak projížděla až sem do dvorany Národního technického muzea. To bylo v roce 1965. Jak se člověk stane králem takovýhleho království, který je snem těch kluků od těch úplně nejmenších, co tady kolem toho chodí a najednou tomu vládnete. Nevím, jestli se dá, že tady něčemu vládneme, ale mně to bylo tak, že jsem přišel se pár do technického muzea, když jsem byl v Praze na škole a byl jsem tak unešený, že jsem, než jsem odešel, šel na osobní oddělení, jestli nemají jakýkoliv místo, že bych tady třeba zametal a po té době už tady straším přes 20 let. Takže postupně tak. Od smetáku k žezlu.
Protože já nevím, jestli k žezlu, já ale... Já to je nadsázka, ale přece jenom, že jo, o každém tom kousku něco víte, něco vyprávíte, na každý jste si šáhnul, což vlastně skoro nikdo jiný nemůže, nebo nikdo jiný téměř nemůže, tak je to takový jako splnění klukovského snu. Je to klukovský sen, bez pochyb určitě. Byl jsem tady v první třídě, to mě infikovalo a potom v prváku na vysoké škole už jsem to nevydržel a zůstal jsem tady. Propuklo to na tom. Spokojený. Já myslím, že Arnoš, jste se zeptal zcela správně, protože Arnoš, to je člověk, který prostě skutečně tím žije, má to rád. A nejenom, že to má rád, ale rozumí tomu a má všechno nastudované. Takže já obvykle říkám, že Arnoš Nezmeškal jsou naše první housle Národního technického muzea a srovnávám to s prvními houslemi v České filharmonii, protože i ty hudebníci vlastně od toho dětství, od toho mládí se těm nástrojům věnují a musí to mít taky rádi. Takže prostě myslím si, že mezi prvními houslemi České filharmonie a prvním kurátorem automobilové sbírky u nás se dá udělat úplně rovnítko. Prostě podstatné je, že ten člověk to má rád a není flink, věnuje se tomu, má to sestudované. Arnoš je uznávanou osobností nejenom u nás, ale i v Evropě. A to je doklad toho, že prostě je takový, jaký je a já si ho nesmírně vážím. A to totiž může vypadat jednoduše, že jo? Jsou tady naskládaný nějaký exponáty, ale jak jsme se bavili o tom, máte jich mnohem víc. Máte velký depozitář. A musí to být, a toho místa tady není neomezeně, takže když se rozhodujete, jestli vystavit něco novýho, to musí být poměrně proces, ne? To je velmi složitý proces, ale my se snažíme vystavovat to nejlepší. A to, že máme, řekl bych, poměrně dobré jméno, není naše zásluha, nebo jenom naše zásluha, ale taky našich předků. A tady stojíme u zeleného auta Laurin Clement a pan Václav Clement, průkopník našeho motorismu, věděl, že České technické muzeum je důležitá věc a daroval nám peníze na stavbu tohohle baráku, teda nějakou část. První tři motocykly, čím pavřil zbírku. Já myslím, že to můžeme říct, bylo to 1 000 000 předválečných korun. Takže když si uvědomíme, že za té první republiky párek s rohlíkem stál desetník, tak ten 1 000 000 korun v této budově je do dneška stále vidět. Těch cihel tady má spoustu, pan Klement. A taky tady má automobil, volá teda tady B, počátek automobilu Mladé Boleslavy, řekl bych počátek Škodovky. Pokud se nepletu, tak je to snad nejzachovalejší vůz tohoto typu na světě, protože jsme ho dostali v roce 1935 od pana Klementa, takže máme krásný auto, máme k němu příběh a můžeme být hrdí na to, že zrovna Václav Klement věděl, že technické muzeum je důležité a že se má podporovat. Takže tady to malinký autíčko je počátek všech Škodovek, co u nás jezdí. Já myslím, že k tomu můžeme taky dodat, že vlastně to technické muzeum nevznikalo jako státní muzeum, ale vznikalo vlastně jako spolkové muzeum, tedy soukromé. A byly to právě ty čeští průmyslníci, jako byl Václav Klement, který prostě tomu muzeu vlastně pomohli k jeho zrodu, k jeho financování. Když jsem hovořil o tom, že technické muzeum působilo ve Schwarzenberském paláci, tak to bylo také proto, že kníže Adolf ze Schwarzenberku to umožnil v podstatě za korunu ročně, takže to bylo důležité, aby to muzeum vlastně mohlo vzniknout. A stejně tak, jako je třeba vzpomenout třeba československé cukrovarníky, který vlastně hodně pomohli ke vzniku této budovy, protože ta je postavena také z převážné části jejich finančních prostředků. Já tady vidím Bugatti. Tady máme Bugatti a máme štěstí, protože vidíme nejstarší dochovaný vůz značky Bugatti na celém světě. Ten náš exemplář je z roku 1910, to pán Bugatti teprve začínal. Když začínal, tak neměl moc peněz a jeho kamarádi mu na to půjčili na tu fabriku. Ty kamarádi žili v Čechách, většina z nich teda mluvila německy. Ale to není podstatný. Podstatný je to, že ty první vozy šly k nám a my tady máme nejstarší Bugatti typ 13, 1910. A já vám ukážu motor, protože si myslím, že stojí za vidění. Čtyřválec OHC v roce 1910. Krásná práce. Pačka v hlavě. Pan Bugatti byl umělec a dělal krásný auta. Jednak na vzlet, ale taky na výkon. Takže Bugatti byl synonymem sportovního vozu. V Československu měli mimořádnou pověst. Prý u nás jezdil víc Bugatek než celý Německu, protože u nás ty značce dělal propagaci třeba nějaká Eliška Junková nebo Jiří Kristián Lobkovic. Takže Československo. A tohle je jako závodní vůz? Tohle je sportovní vůz, to není závodák, ale teda taky závodil. Tam píšeme, že jo, z Braslav Jíloviště dokonce vyhrál. Ale Bugatti potom vyráběl závodní vozy
na prodej a uvidíme, doufám ještě dneska, závodní 1.50, 8 válec, který jezdil 230. A tohleto auto se bylo vyrobené u nás? Ne. No, tohle auto bylo vyrobené v Německu, ta druhá Bugatka byla ve Francii, přitom se ta továrna nikdy nestěhovala. Ta fabrika sídla v Alsasku a jednou to bylo Německo, pak zase Francie, jak se tam přetahovali o to, komu to patří. A to jsme zase u toho 20. století a těch dějin, co se tady v Evropě dělo, jak se ten svět měnil a mění do dneška. Takže tohle je Bugatka z Německa, přitom ta továrna byla pořád na jednom místě. Uh-huh. A tohle je co? To je vyvíječ na acetylén. Tím se dřív svítilo. Sice u začátkem století existovalo elektrické osvětlení, ale řada lidí mu nevěřila. Tak v tomto jevěči byl karbit vápníku, na něj kapala voda, vyvíjel se plyn acetylen, tady nám chybí gumová hadička, která vedla do světlometu. Jasně. Ten se otevřel, škrtlo se tam, zapálil se ten plyn a krásně to svítilo jasným plamenem. Od té doby se říká, že někomu kape na karbit. Jasně. Davide, já přečtu pár vzkazů, protože hned ten první je teda zajímavý. Alena Tumlířová. Já raději hned na začátku. Prosím vás, bude-li to možné, až budete obdivovat Tatraplán pana Zikmunda a Hanzelky, udělejte na něj záběr. Možná pan Zikmund vás právě sleduje. Krásnou prohlídku. No, tam se dostaneme. Tak. Určitě. Františka Rekov. Dobré ráno, Davide. Lída Němcová Crhová, krásný den přeje Lída, Ladislava Varšková, posílám slunečný pozdrav z Budyně nad Ohří, Marta Fekete, zdravím všechny z Frenštátu a přeji hezký den, Helena Nováková, slunečný pozdrav z Hané, Lída Nobilisová, zdravím z Nového Zélandu, dobré ráno a díky. Eva Kislingerová, bezva osvětová akce v těžké době, Julia Kotlar, zdravím z Rýmařova, Jaroslava Matouška, dobré ráno z Tábora. Šárka Morávková, i když jsem holka, vždycky jsem do Technického muzea chodila ráda. Jenom jaký je poměr? Chodí děti, nebo chodí spíš dospělí, chodí kluci, holky? Takhle my to přesně podle toho, jak se prodávají vstupenky, to nerozlišujeme. Víceméně víme, že co se týče vlastně dospělých, tak jsou to 2/3 a 1/3 dětí, ale jestli jsou to rodiny s dětma nebo školy, to už rozlišit neumíme. Víceméně já s oblibou říkám, že Národní technické muzeum je muzeum i pro holčičky, protože i děvčata si zde najdou svoje a to byste se možná divil, kolik děvčat obdivuje právě třeba historické vozy a i třeba kolik děvčat se účastní různých sportovních soutěží, například známe velmi dobře jednu závodnici, která jezdí 1000 mil československých, takže prostě technické muzeum je i pro děvčata a je to vidět třeba i v expozici, která bychom řekli, že možná by děvčata mohla odrazovat, jako je technika v domácnosti, ba naopak v této expozici i ty holky jsou velmi spokojené a šťastné. A jak se návštěvníci chovají? Nemáte tu žádný osnatý dráty ani skla, ke spoustě těch věcí se dá dostat, vlastně brání v tom jenom cedulka, nechoďte tam a kamínky, které teda vydají zvuk. Respektují to lidi, nebo zlepšuje se to, zhoršuje se to, jak tohle to vnímáte? Samozřejmě ta ochrana předmětu je záležitost, které se musíme velmi pečlivě věnovat, ale mohu říct, že naši návštěvníci jsou velmi slušní návštěvníci, takže za těch 10 let, co muzeum je otevřeno po rekonstrukci, se nic vážného nestalo. Byly to vesměs drobnosti, nebo naopak třeba se staly věci, za které nikdo nemohl, že někdo omdlel a třeba spadl na nějakou vitrínu, kde prasklo sklo následně a podobně. Takže já jsem za to velmi rád a jestli mohu, tak já bych chtěl svým jménem všem návštěvníkům za to poděkovat, že mají Národní technické muzeum nejenom rádi, ale že se tady chovají tak, jak se mají chovat v muzeu. Milá zpráva v této době a v tomto světě, že? Když se tamhle otočíme, tak tady je krásný exponát. To je tuším salonní vůz císaře Františka Josefa, je to tak? Ano, je to přesně tak. Je to zase jeden z těch top exponátů železniční sbírky Národního technického muzea. Je to vůz z roku 1891, kdy byl vyroben u Františka Ringhofera v Praze na Smíchově. Je to vůz, který byl součástí takzvaného dvorního vlaku,
císaře Františka Josefa. Celý ten vlak byl vyroben v roce 1891, měl 8 vagónů a všechny vagóny byly tedy vyrobeny u Ringhofera na Smíchově. Od toho roku 1891 až do roku 1916 byl císařem velmi používán. Máme nesmírné množství fotografií, asi nejvíce jich je z Karlových varů nebo z Bad Ischl, takže skutečně tento vůz s Františkem Josefem procestoval celou Evropu. Nutno konstatovat, že bohužel z toho císařského dvorního vlaku se dochoval pouze tento vůz, těch zbývajících 7 vozů zaniklo. Ale je třeba si také říct, že ne všechny byly v tomto vlaku těmi saloními vozy. Toto je konkrétně císařská jídelna, na kterou pak navazoval saloní vůz císaře Františka Josefa, kde měl ten svůj apartmán, ložnici, koupelnu, pracovnu. Měl tam toho svého nejbližšího adjunkta a tak dále. Ale byl tam třeba i vůz, který byl pouze kuchyní. Byl tam vůz, který vezl, řekl bych, zdroj elektrické energie. Možná to zní zvláštně, protože v roce 1891 žádná trať nebyla elektrifikována, ale vlastně v tom voze byla parní turbína a dynamo, které vyrábělo pro tento vlak elektrickou energii. Kdybychom se dostali dovnitř, tak tam uvidíme elektrické osvětlení stropní. No a fungovalo to tak, že vlastně pára z lokomotivy byla vedena hadicí právě do té turbíny, která poháněla ono dynamo. Takže skutečně ten vlak byl velice moderní. To dokládá i skutečnost, že po roce 1919, když se vůz dostal do Československa v rámci dělení rakousko-uherského státního majetku, tak byl zařazen do saloního vlaku československých prezidentů a v tom zařazení do saloních vozů československých prezidentů vydržel až do roku 1960, kdy byl vyřazen. A od té doby je právě zde v Národním technickém muzeu. Tam pak jezdil i Masaryk. Ano. Ano. Máme velmi dobře zdokumentovanou jízdu ze dne 16. května 1945, kdy tento vůz přivezl slavnostně do Prahy, do osvobozené Prahy, prezidenta osvoboditele, tedy doktora Edvarda Beneše. No ale když už jsme se tady zastavili, tak můžeme ukázat ty poslední přírůstek automobilové sbírky Národního technického muzea. Co tomu říkáš, nepřijeli, takový jo? Moderní vůz? Tak ono je to dneska moderní vůz, byť už mu je více než 10 let, ale jednou to bude vůz historický, to je jenom otázka času a my sbíráme věci i moderní, současný, protože víme, že jednou nebudou. Tohle je sice na pohled poměrně běžná Audina, ale je to vůz, který používal předseda nejvyššího soudu pan Rychetský a my se snažíme sbírat vozy po významných osobnostech naší země, takže máme vozidla většiny našich prezidentů. A teď naposledy jsem přijela po ose z Brna tady ta poměrně hezká Audina, která se brzo dostane do depozitáře, ale sbírky se musí rozšiřovat neustále a ty nové věci sem taky patří, nejenom starý. Já jsem koukal vlastně u vás na stránkách, že jste i vyzvali lidi, aby vám nosili nějaké věci. Tak co vás zajímá, aby vám lidi přinesli, co je věc, která je hodna muzea technického? Ano, tak to vlastně záleží to především kolegyně Střechové, která takto rozšiřuje sbírku techniky v domácnosti, kdy s firmou Elektrovin vlastně řešíme, že nám lidé můžou přinést zajímavé předměty, především do domácnosti, s tím, že pokud ho nevybereme, tak firma Elektroviny, která se zabývá recyklací odpadu, tak to zlikviduje. No a samozřejmě, když ten předmět bude vybrán do našich sbírek, tak návštěvníci dostanou nejenom volné stupenky, ale i nějaký pošušňáníčko, nějaké poděkování právě od té naší partnerské firmy Elektrovin. Takže tak to se nám podařilo získat například i třeba unikátní ledničku z 20. let a podobně. No a samozřejmě je třeba si taky říct, Arnoš už to říkal v případě tady té novodobé Audiny, že je třeba nezapomínat na tu současnost a je pravdou, že naši předchůdci se příliš nevěnovali sbírání současných předmětů v 60. a 70. letech. A to jsou vlastně předměty, které už jsou v podstatě ohrožené, protože z těch domácností už jsou dávno zlikvidované, takže vlastně takto doplňujeme právě to období těch 60. 70. let, takže za to všem dárcům bych chtěl velmi poděkovat. No a samozřejmě si budu nesmírně cenit toho, když nám lidé budou nosit další a další zajímavé věci. A samozřejmě, když přijde i auto, tak budeme rádi i za auto.
A jaký je ten klíč? Protože těch věcí současných, technické muzeum, takže těch věcí současných se chrlí takový neuvěřitelný množství. Je otázka, co vlastně jednou bude exponát a co ne. Když se dneska vzpomenu na svůj první mobil, že jo, nějakou Nokia s takovouhle anténou, tak dneska už je to exponát. Vlastně jsme to zažili. Jaký je ten klíč, podle kterého se to vybírá třeba v tady té kategorii dopravy? Strašně složitá otázka, ale každá sbírka měla být nějakou koncepci, to je plán, co bychom měli sbírat a proč. Tu by měl vytvořit kurátor a samozřejmě musí si nechat schválit a musí se o ní diskutovat. Máme tady poradní sbor pro sbírkotvornou činnost, který mu říkáme nákupní komise. A když si řeknu, že chci zrovna tady ten motocykl, tak sice to je možná dobrý nápad, ale není to jenom na mě. A na té nákupní komisi se o tom pohádáme, jestli to je správně nebo ne. A dobrý je mít skutečně nějaký plán, který si necháme od kolegů z ostatních muzeí oponovat, jestli to děláme dobře nebo špatně. Snažíme se v rámci naší republiky si to trošku rozdělit, takže to, co sbírají v Brně, nemusíme jednu, za každou cenu sbírat my v Praze. Jde nám o to, aby ten předmět byl zachovaný v nějakých státních sbírkách a není podstatný, jestli je v levý kapse nebo v pravý, to je v Praze nebo v Brně. Ty státní prostředky jsou omezené, takže se snažíme využívat co nejrozuměji. Na druhou stranu máme to štěstí, že máme za zády státní rozpočet, a když je nějaký mimořádný předmět, tak se nám to většinou podaří. Někdy to je pro pana ředitele docela těžký boj vysvětlit na ministerstvu kultury, že potřebujeme auto za x milionů korun, ale většinou se nám to daří, protože ministerstvo kultury chápe, že to je důležitá činnost a že v historii této země technika byla velmi významná, stále významná je, a že to je součást našeho kulturního dědictví. Že jsme nepásli ovce, nic proti ovcím, a byli jsme jedna z nejprůmyslovějších zemí na světě a proto naše technické muzeum je mimořádné svými sbírkami a když sem přivedu nějakou zahraniční delegaci, tak dost často jim podklesne čelist a uvědomí si, že ty Češi dokázali vyrábět spoustu krásných věcí, jak se v minulosti říkalo od špendlíku po lokomotivu, ale je to pravda. Málo která země měla tak rozvinutý průmysl jako malé Čechy. A proto tady stojíme teď třeba u auta, který má značku, kterou známe z motocyklu, že? Tu známe z motocyklu, to je pan Janeček, to je to já. AVA je německá firma Wanderer. Janeček koupil od Wanderer licenci na motocykly, pustil se do motorek, tomu šlo docela dobře, ale potom u německé firmy DKV koupil licenci na auta. Tomu šlo o něco hůř, ale nedal se, takže dělal krásný auta. V roce 1935 pro slavný závod 1000 mil československých z Prahy do Bratislavy a zpátky a ještě jednou v zaběžního provozu postavili tři kupé Java 750, pohání to dvoudobej, dvouválec, trošičku větší trabant. Ale to auto jelo velmi pěkně, protože má krásnou aerodynamickou karosérii. Vyhráli týmovou cenu prezidenta republiky, takže docela velká sláva. Ovšem to auto má, řekl bych, achillovou patu, teda Janeček pořád něco vymýšlel, nový nápady, trendy. Tohle auto má samonosnou karosérii, ale ta je celodřevěná, pobitá plechem, takže to, co je tam nosného mezi přední a zadní nápravou, není nic jiného než v uvozovkách dřevěný špalky. To auto fungovalo, ale po pár letech bylo zkroucený, schnilý, zralý do šrotu nebo někde spálit za stodolou. Z těch autáků, tří vyrobených kupátek, se dochovalo toto jediný a bylo ve stavu skutečně nabrat na lopatu a zahodit. Ale povedlo se nám díky tomu, že nám firma SKF pomohla finančně a spousta kolegů veteránistů zase rukama, tak jsme to auto zrenovovali před několika lety a řekl bych, že to je jedno z nejkrásnějších automobilů naší výroby a ještě k tomu mý oblíbený značky Java. Takže já musím říct, že i dneska takovýhle auto teda by leckdo z nás rád projel, ne? Určitě. Teda, to jsou tvary jako naprosto úžasný. Tvary jsou krásný. Bojím se, že ty zvuky, co by z toho šly, nebudou moc krásný. Je to dvoudobej dvouválec, takže kdo si pamatuje Trabanta, tak by to bylo asi něco podobného. Ale musíme se na to dívat tak, že tehdy u nás byly vozidla poměrně drahý, tak se ty fabriky snažily vyrábět lidový automobil. Janeček v tom byl průkopník a proto dělal vozy tohoto typu. Kdyby nepřišla válka a potom komunisti, tak to bylo všechno jinak a věřím tomu, že měla našlápnuto, že by o té Javě se po světě vědělo ještě víc, než to bylo, ale to je zase ta historie. Víme minimálně, kde se BMW teda inspirovalo teďko s těma velkýma předníma maskama, že? Ano. A sice tu byli mrknout. Je to možný, je to možný. Já bych jenom dodal, když jsme se bavili o těch ženách v technickém muzeu, tak zrovna tohle je vůz, které ženy milují. Myslím, že to není celkem, třeba k tomu, co dodat. Ano. Já jenom ještě bych doplnil, co říkal Arnoš, k té sbírkotvorné činnosti.
je skutečně důležitá je ta koncepce od kvalitního kurátora. A samozřejmě jako v rámci té koncepce, tak ty exponáty jsou vytipovány několik let, možná desetiletí. Zrovna v poslední době jsme získali darem jednu historickou lokomotivu a je to lokomotiva, na které se začalo ten muzejní zájem a snaha jí získat do sbírek v roce 1985, takže si můžete spočítat, jak dlouho trvalo to úsilí, než se do našich sbírek dostala. Takže i o trpělivosti to je. Přesně tak. Tak kam jdem dál? Tak můžeme si dát Tatru 80 anebo zbrojovku Brno. Záleží, jak jsme na tom s časem. Tatra 80. Brno je dobrá. Zbrojovku, no, pojď na zbrojovku. Matky, pojď na zbrojovku. Z kanonu, z kterého se stalo auto? Tak vlastně trošku ano. Zbrojovka Brno byla továrna, která vyráběla zbraně. Pušky, jedny z nejlepších pušek na světě. Kulomety, ty byly opravdu špičkový. Ovšem ve 20. letech nikde v okolí žádná válka, takže zbrojovka měla problémy s odbytem, o ty zbraně nebyl takový zájem, tak si řekli, budeme dělat automobily. Ty dělali velmi kvalitní, zase lidový vozy, dvoudobý motory. V roce 1936 byla situace už úplně jiná, takže zbrojovka změnila výrobní program, přestala dělat auta a dělala jenom zbraně. Pušky, kulomety. Kulomety ze zbrojovky byly, jak jsem říkal, velmi kvalitní a třeba anglická armáda ve 30. letech neměla pořádný kulomet a vybírali na celém světě, co by mohli vyrábět. Koupili se licenci na kulomety ze zbrojovky, lehký kulomet se u nich jmenoval Bren, Brno Enfield, používali ho za celý války po všech bojištích. Těžký kulomet, Besa, zase zbrojovka Brno, všechny anglické tanky. Prováděl jsem tady delegaci z Japonska a ten překladatel mi říkal, že v Japonsku je český kulomet pojem, to jsem netušil. Je fakt, že ty český kulomety používala třeba čínská armáda, Angličani. A překladatel mi říkal, že v Japonsku se říká, když je tam nějaká hodně hádavá ženská, tak se o ní říká, že štěká jako český kulomet. Takže zbrojovka Brno, dobrá pověst našich zbraní a špatná asi japonských žen. Vedle stojí malá Tatra typ 11, počátek, řekl bych, slavný éry, ty tatrovácký koncepce, nosná roura, výkyvný pohon, nápravy vzduchem chlazený motor. V 1923 začaly vyrábět i jedenáctky a tahle ta koncepce se udržela u nákladních tatrovek do dneška. Mm-hmm. Tatra vyjede všechno možný. Tady ten vůz, jak říkám, jeden z prvních a pokus o lidový auto. To je dá ovšem nějakých 40 tisíc, což začátkem 20. Kolik se takových aut třeba prodalo? Prodali se jich tisíce, ale jako řekl bych řádu jednotlivých tisíců, nebyly to desítky, stovky tisíc. Československo, ten motorismus pořád trošku dusilo, bylo spousta daní, míchal celých do benzínu, což známe i dneska, že jo? Takže ten motorismus u nás neměl před válkou na rodích ustláno. Lidová tatrovka, tady naopak buržoazní Walter. Možná já bych zatím mohl, než si řekneme, tady mám osobní pozdrav pro Arnošta jeden. Jindra Slabý, ahoj, Jindro. Zdravím všechny a Arnoštovi přeji vše nejlepší k svátku. Děkujeme. Dneska je Arnošta, tak no, my se připojujeme k přání teda. Děkujeme. Mám tu čest ho znát. Já rovnou možná můžu pár dalších. Určitě. Jindra Sedlecký, zdravím Jardo do Technického muzea. Víte, kdo a s čím, neboli s jakým strojem vyhrál první zlatou přilbu Československa? Já nevím. Nevíte, to byste měl. Indián. Indián vyhrál první. Taky pan Paul, a to byl Indián, dvouválec, 750, úžasný, krásný motocykl, který bohužel naši zemi opustil. A velmi pozdě, když jsem nastoupil do muzea, tak byl můj první úkol od mýho tehdejšího šéfa získat tady toho Indiána, tehdy ho měl pan Horák, tak jsem žavil dráty tehdy telefonní, ale bohužel už byl v Německu, takže tady ten významný český, nebo český, americký motocykl s českou historií nám utekl, dneska je v Německu. Dneska je to o autech, ale já tady Arnošta přemlouvám, aby přišel na rozhovory ze Šalamounky, povídat si o motorkách a už je takový nalomený, tak já ho rád. Jo, bezva. On přijde rád. Když se vrátíme k Valtru, to jsme zase trošku u motorek. Pan Walter vyráběl jízdní kola, motorky, tříkolky, pak se pustil do aut, potom z továrny odešli. Ale firma Walter byla slavná fabrika, která dělala letadlový motory a řekl bych, u nás v tom byla jednička do dneška. Se vyrábějí motory M601, který pohání turbolety, jeden z nejspojivějších turboletových motorů na světě, ale tady buržoázní Walter předválečnej, šestiválec, OHV, to je auto pro
zlýho kapitalistu, s luxusní karoserií Petera. Když jsem tady byl v první třídě se školou, tak tohle auto si pamatuju, jak tam mě udělalo tehdy dojem, jak se mi strašně líbilo. Takže Walter. A líbí se ti dodnes? Je to pořád krásné. Kde jsme to koukali na tu karoserii z Plzně? To jsme přešli. Tady to modré auto. To byla zajímavá. To má taky příběh. Prosím pěkně, Benz 1914. A tohle je auto dědečka Karla Schwarzenberga. A to byl fanda do motorismu, ale jeho tatínek těm motoristům nepřál. Takže když ten starý pán zemřel, tak mladý pan Schwarzenberg si okamžitě koupil automobil Benz, což byla tehdy světová značka. Ale když byl někdo, bohatý nebo frajer, tak si koupil jenom šasí a tu karosérii si na to nechal ušít u značkového krejčího, aby měl opravdu něco extra nobl. Takže pan Schwarzenberg si objednal speciální karosérii u firmy Brožík v Plzni, což byla velmi dobrá karosárna. Můžeme se podívat tady dovnitř. Maky, pan Brožík tam Maky, má pojď se kouknout. Vizitku. Tady prosím pěkně štítek, že nekecám, že to je skutečně Brožík Plzeň, což byla fabrika na kočáry a potom na velmi, velmi kvalitní karosérie. Karel Schwarzenberg, tady dole. Tady máme Brožík. Pan Schwarzenberg s tímto vozem narukoval do první světové války. Bohužel zemřel hnedka začátkem války. Auto se vrátilo na Orlík jako památka na mrtvýho dědečka. Současný Karel Schwarzenberg si něm hrál jako dítě, potom jim ho komunisti sebrali, znárodnili, přišlo k nám do sbírek. V 70. letech se naši předchůdci neuváženě pustili do renovace vozu, takže se ta původní barva na tom z dnešního pohledu zničila. Po revoluci jsme to auto měli vrátit v restituci. Karel Schwarzenberg se na něj byl podívat, ale o restituci nezažádal, čímž nám ho vědomě daroval. My jsme ten vůz bohužel teda museli dorenovovat, takže má nový lakování a zachovali jsme původní čalounění. Když jsme ho dokončili, tak se na nás byl Karel Schwarzenberg podívat, máme ho tady u toho vozu vyfocenýho. A jsme hrdí, že máme auto po významné postavě našich dějin. Jsme rádi, že nám ho Karel Schwarzenberg nechal. A je to jeden z nejhezčích autáků naší expozici. Já si myslím, že to je potřeba zdůraznit, že to jako prostě skutečně současný Karel VII. Ze Schwarzenbergu, emeritní minister zahraničních věcí, skutečně udělal velmi vzácný dar pro toto muzeum, že prostě ten rodinný vůz muzeu ponechal. A když jsem ho tady provázel, tak sám mi řekl, že Schwarzenbergové vždycky podporovali Národní technické muzeum. A to souvisí s tím, co jsme si říkali na začátku, že jsme sídlili vlastně ve Schwarzenbergském paláci na Hradčanech. Ale ještě jednu příhodu s Karlem ze Schwarzenbergu, s emeritním panem ministrem mám, když se tady byl podívat, tak protože to je vůz, který když byl malý, tak byl na Orlíku v garáži a on si v tom voze hrál. A když se sem přišel podívat, tak měl chuť si dovnitř sednout. A jak říkal Arnoš, tak je tady skutečně původní čalounění, kožené čalounění z toho roku 1914. Samozřejmě za to více jak 100 let, tak je to spuchřelé a tak dále. Musíme to neustále promazávat, ale rozhodně to není na to, aby si tam člověk sedl. Že? Byl tady kolega kurátor, tak když pan ministr projevil zájem, že by si do vozu rád sedl, tak kolega tady málem začal omdlívat a já jsem se snažil vysvětlit, že to není úplně ten dobrý nápad a on se tak na mě podíval a říkal, tak mi rovnou řekněte, že jsem tlustej. Takže jako Karla Schwarzenberga si skutečně nesmírně vážíme, nejenom proto, že tento vůz ponechal ve sbírkách Národního technického muzea, ale i proto, že je to dobrý člověk. Ano, jediná škoda je, že není i prezidentem. Tak, když jsme u těch prezidentů, pojďme se podívat na jedno prezidentské auto. To vypadá jako prezidentské auto. Tady je největší, nejdražší osobní Tatra, která se kdy vyráběla, typ 80. Postaveno, pokud se nepletu, 25 kusů. Ta naše je z roku 1935. Možná začněme technikou. Já vám otevřu kapotu a pojďte se podívat na motor. Protože to je, řekl bych, kousek dost mimořádný. U nás se vyráběly auta všech možných typů, včetně těch nejluxusnějších. A tady je 12-válec Tatra, obsah 6 litrů. To je kus motoru, prosím pěkně. Je na letadlo. Jak jsem říkal, 25 kusů. Dochovaná, kompletně původní, je tato jediná. Tento vůz dostal v roce 1935 náš první prezident, Tomáš Garrigue Masaryk. Chudák si ho moc neužil, v 37. zemřel. A tady je obrázek ze zborovské slavnosti na Strahově, když v tom autě sedí.
No, Arnoš řekl, že ho dostal, ale je třeba poznamenat, protože samozřejmě v archivu jsou dochované účty, tak on si ho koupil, přestože to byl služební vůz prezidenta republiky, tak byl zaplacen takzvaným domem Tomáše Garrigua Masaryka, tedy rodinou. Takže to je taková zajímavost, kdy první československý prezident služební vůz si zakoupil ze svých finančních prostředků. Třeba to někdy někoho bude inspirovat. Já tady vidím, že to je další národní kulturní památka. Kolik takových tu je? Tak národně kulturních památek máme poměrně několik. Je tady soubor tedy těch vozidel Tatra, ať už to je prezident, nebo tento vůz Tatra 80, či Tatra 87 Zikmunda a Hanzelky. Ale tento vůz skutečně asi velmi významný také proto, že nejenom, že sloužil jak Tomáši Garrigu Masarykovi až vlastně do jeho úmrtí, ale také proto, že později, když byl ponechán na Pražském hradě, tak například v roce 1938 na podzim, kdy hrozilo bombardování Prahy od německé Luftwaffe, tak Edvard Beneš nařídil evakuaci českých královských korunovačních klenotů z Prahy do trezoru státní banky v Žilině. No a tento vůz byl právě tím vozem, který ty korunovační klenoty převážel. To bylo v září 1938, byla na to vyrobena speciální bedna. Arnoš bude tak laskav a ukáže nám ten prostor vzadu. Ta bedna existuje ve správě Pražského hradu a bylo to, že ta bedna byla přímo dělaná do tohoto vozu, já to musím aby tam mohly právě bezpečně ty klenoty být převezeny do té Žiliny. V té Žilině dlouho nevydrželi, tam byli necelý týden, protože situace na Slovensku se vyvíjela tak, jak se vyvíjela. Hrozilo, že by tedy klenoty po odpadu Slovenska zůstaly na Slovensku. Takže po tom týdnu tento vůz je zpět převážel do Prahy na Pražský hrad a tam tedy zůstaly zachovány vlastně až do konce druhé světové války. Prohlídli jste ho pořádně? Já myslím, že nám můžete pomoct ho prohlédnout, že se tam můžeme podívat, jestli náhodou tam třeba nezůstalo žezlo nebo něco takového, ale myslím, že opravdu klenoty korunovační jsou uloženy nad svatováclavskou kaplí, tak, jak bylo určeno Karlem IV. Mazla. Co to je za hodiny ještě? Dokonce ta bedna má vlastně, právě protože tam je vlastně ta roura s tou řídelí, tak tam vlastně ta bedna má ten výstupek. Vybrání, jo? Tak, jak vidíte. Tak musíme z těch kamínků, kde jsme se slyšeli. No, konečně letadlo, jedno. Zvukař trpí. Tady máme, zvukař trpí, ale drží. Tak jestli chceme, tady máme poslední pitvar na našem území. Aha. Za druhé světové války se měly tři perutě v britském královském letectvu. Lítali na Hurricanech, později na Spitfirech. Na konci války naše vláda koupila úplně nové mašiny pro naše nové letectvo. S tím se piloti v srpnu 45 vrátili domů. Tuším, že jich bylo 270, jestli to číslo nepletu. Chviličku se u nás používali, ale potom jsme se rozhodli, že tady budeme budovat socialismus a že nepotřebujeme kapitalistické aeroplány. Takže jsme se rozhodli je všechny prodat do státu Izrael, který zpočátku dělal dojem, že by tam mohli taky možná budovat něco jako socialismus, tak to byli naši kamarádi. Všechny Spitfire jsme prodali do Izraele s výjimkou tohohle jediného, který měl nehodu někde v Kunovicích, s tím přistáli na břicho, takže ho nestihli dodat. Pak se to všechno obrátilo, zjistilo se, že ten stát Izrael asi není náš kamarád a podporovali jsme jejich protivníky, takže potom arabský státy používali MIGy vyrobený v Československu a spoustu zbraní. Vlastně byly první izraelské letadlo vůbec. Říká se, že státu Izrael ty naše dodávky možná zachránily život, ale první letadla od nás tam nebyly Spitfirey, ale paradoxně Messerschmitty, které u nás byly po Němcích. U nás si upravovali tím, že nebyly motory, tak tam montovali motor z bombardáku. To letadlo lítalo mizerně, takže se mu u nás říkalo mezek, protože se to ovládalo jako mezek. A vypráví se, že ty židovský piloti, tak jako trochu v legraci, když bojovali s těma arabskýma Spitfirema, tak na sebe volali do toho rádia Achtung, Achtung Spitfire. Protože byli v německých mašinách a bojovali proti Spitfireům, což je prazvláštní, ale potom dostali naše Spitfirey, ty tam používali velmi úspěšně a ty mašiny pak ještě skončily v Barmě, takže do dneška se jich poměrně hodně dochovalo, lítají po světě. Ten náš Spitfire je zvláštní tím, že má minimální nálet, protože lítal někdy do roku 1948 a od té doby
je neprovozní. My jsme ho v roce 1967 tady na dvorku v takový kůlnice zrenovovali, potom byl dlouhý léta ve Vojenském muzeu a teď stojí tady u nás. A je to ikona, pro mě řekl bych srdcová záležitost, kus historie, pořádný kus techniky a o tom by se nechalo vyprávět hodiny, o tom, jak anglický konstruktor to myslel, jak to vytvářeli, jak to udělali trošičku složitě, přitom krásně funkčně. Nechci zdržovat, já bych o tom mluvil dlouho. Na tom stejném poli, kde je Spitfire, tak máme trošičku ve zkratce dějiny druhé světové války na našem území. V rohu stojí Aero 50, který používali manželé Benešovi v Anglii, naproti Z5 Express generála Eliáše. To jméno asi málo kdo znal, byl to jeden z největších hrdinů naší historie. Protektorátní předseda vlády, šéf odboje, popravený nacisty. To auto je netknutý, když ho Němci sebrali, šel do vězení, tak zůstalo v garáži, k nám přišlo ve stavu, tak jak ho naposledy zaparkoval. Pojďme se podívat na auto s černou historií. Já zatím přečtu pár pozdravů zase. Tady jeden dotaz, ten si nechám nakonec. Drahomíra Juráskové, hezké ráno z Olomouce. Naďa Wagenknechtová, zdravím z Jeseníku a přeji pohodový den. Věra Bauer, dobrý den a ahoj do naší krásné Prahy. Technické muzeum se milovala a státu jsme tam chodívali. I filmy tam ukazovali, film o vesmíru mě fascinoval. Daniel Kroutil, hezké ráno z Prahy Lahoviček. Petr Dvorský, srdečně pozdravujem z Rožumberka, Slovenská republika, děkujeme za vaše aktivity. Dana Šebelová, hezké ráno ze Šumperku. Zdeněk Havlíček, zdraví z Českých Budějovic. Hana Knovová, nádhera, místo častých návštěv se syny, kdysi dávno, zdravím z Londýna. Dana Červenková, zdraví z Prahy. Jaroslav Bílek, krásný den přeje vesnička Drleš, Chorvatsko. A teď ten dotaz. Proč a v kterém roce se přestalo dělat řízení vpravo? U nás to bylo plánované už celý 30. leta a je zajímavé, že některé naše automobily ze 30. let už mají ten volant na z dnešního pohledu správné straně. Bylo to u nás naplánované, ta změna poměrně dlouho, jak to u nás bývá, se to různě odkládalo, řešilo, ale mělo to přijít v květnu 1939. V březnu přišli Němci a přijeli po té jejich správné straně, takže se to u nás trošku uspíšilo. Po pár dnech se to teda v Čechách změnilo. V Praze to trvalo dlouho, protože se museli předělat tramvajové refíže, takže Praha k tomu přišla ještě o pár týdnů později. Říká se, že to zavedl Hitler v Čechách, ale není to pravda. Udělali bychom to stejně, ale asi o dva měsíce později. Jak to vypadalo na těch hranicích? Oni přijeli brzo ráno a bylo mizerný počasí, takže nikdo moc nejezdil a když věděl, že se mnou Němci, tak všichni zůstali doma, takže oni si jeli, jak je napadlo. A tanku uhneš, víš? No ale tady ještě, jak to vypadalo, mě zajímalo. Když ten provoz normálně byl, když se potkali ten pravo-levo, tak přijeli na druhou stranu, museli si dát pozor, ten provoz byl proti dnešku. Jako tady jsme se ještě zastavili u motoru Rolls-Royce, je to právě motor, který vlastně pohání Spitfirey, takže my krom toho, že máme kompletního Spitfirea i s motorem, tak máme ještě jeden náhradní motor a ten tady právě ukazujeme návštěvníkům. Je to neskutečné, že takto velký motor vlastně se vejde do v uvozovkách tak malého letadla. A pak, že ještě to lítá, že jo? Vždyť je to těžší než vzduch. Ano. Zase to má 1500 koní, dvoustupňový kompresor, takže to lítá pořádně, nízko i vysoko. Ten Spitfire chodí nějakých 650 km v hodině. Nechci se rozpovídávat, já ho mám rád, takže by to bylo na dlouho. Tady jsou nenápadné vitrinky. Nějaký Josef Koukal, jeden asi z 2000 našich letců, kteří utekli bojovat do Anglie. Řekněte ten příběh, ten je nádherný. To musím říct, že... Josef Koukal byl československý důstojník a tak, jako to bývalo, tak byl vlastenec. Na začátku okupace čekal dítě, měl mladou ženu, ale věděl, že má ještě jiné povinnosti, takže ji tady nechal utek do Polska. Bojovat proti Němcům, tam se k ničemu nedostal. Zajala ho Hrudá armáda, utek, přeplaval řeku, stříleli po něm, kamaráda zastřelili, on to přežil, dostal se do Anglie, tam lítal na Hurricanech, ale stala se mu nehoda, že si ho Angličani omylem sestřelili. Ta mašina hořela a on z toho nemohl ven, takže hořel, Josef Koukal, pořád to hořelo, pořád nemohl ven, pak to letadlo vybuchlo, roztrhalo se na kusy. On pořád při vědomí padal dál a hořel, tak počkal, že ten pád uhasí, otevřel padák, spadnul na zem. Spálený tak, že to nebylo na přežití, takže ho v nemocnici nechali ležet, že už to nemá smysl, že ho nechají umřít a on jim pořád neumíral. Tak ho poslali na speciální kliniku, kde dělali popálený lece. Josef Koukal měl 22 plastických operací. Museli z něj stahovat tu spálenou kůži několikrát.
Ten anglický doktor, který dělal popálení ledce, musel poznat strašné utrpení, ale říkal o Josefu Koukalovi, že to byl nejstatečnější člověk, který ho poznal. To bez sporu, protože jako po tom roce po anglických klinikách, tak Josef Koukal se znovu postavil na nohy a nevzdal to, přestože by určitě nikdo se nezlobil, kdyby už do letadla nesedl, ale on sedl do Spitfireu a protože samozřejmě díky tomu úrazu a těm popáleninám, tak měl chybějící konečky prstů, tak si například nechal vyrobit tady tu speciální dřevěnou pomůcku, která mu pomáhala vlastně toho Spitfirea, tak jak mu chyběly ty konečky prstů, tak mu tato pomůcka pomáhala to letadlo nastartovat. Aha. Takže skutečně je to obdivuhodný příběh. A dovolím si říct, jeden z těch nejvýznamnějších příběhů našich letců v RAF. Máme tady také od jeho syna zapůjčenou vlastně i jeho slavnostní uniformu, čili je to vlastně uniforma, kde jsou i veškerá vyznamenání a dokonce tady i vyznamenání okřídleného morčete, což je vyznamenání, které speciálně získávali ti popálení letci. Takže nesmírně si toho příběhu vážíme a nesmírně děkujeme tedy jeho synovi, to je to děcko, které se narodilo krátce poté, co on odešel do emigrace. Mm-hmm. Bohužel i jeho syn Josef Koukal už také dnes nežije, takže vlastně jeho vnukovi vděčíme za to, že můžeme tyto vzácné exponáty zde mít zapůjčené a nesmírně si toho vážíme. Mm-hmm. Tak, klobouk dolů. Josef Koukal mladší vzpomínal, když pro maminku přišlo gestapo a chtěli si ji odvíst, tak jako malinkatý chlapeček, že mu to maminka vyprávěla, držel se jí za nohu a brečel, tak ho gestapák odkop přes celou místnost, ale pak mu to asi přišlo trapný tomu gestapáku a tu maminku neodvedli. Takže ten mladý kluk byl, řekl bych, hrdina. Ale když jsme u té ošklivé války, tak tady máme, jak už jsem říkal, černý auto s černou historií, to je Mercedes typ 540K, což bylo drahý velký auto, 5 litr s kompresorem, kus autáku. Ale bohužel taky kus historie. V roce 1942 naši výsadkáři odpravili Reinharda Heydricha, protože si jezdil kabrioletem, nebál se, tak o to stálo život. Vůdce se strašně rozčílil, že přichází o svoje muže, takže zavedli akci P jako pancer a firma Mercedes-Benz měla vyrobit pancéřovaný auta, aby Hitler nepřicházel o svý kamarády. Tady to auto z roku 1942 na pohled nevypadá, ale pod tou hliníkovou karosérií je svařená pancéřovaná bedna, neprůstřelná. Okýnka máme jedno stažený, tak ty jsou několik centimetrů silný, takže skutečně to je auto, který odolá střelám z běžných pěchotních zbraní. Je to tank na kolech, K.H. Frank ho používal celou válku v květnu 1945 až 9. května. S ním utíkal z Prahy k Američanům, ale Franka znali a v Rokycanech ho poznali, zatkli. Poslali zpátky do Prahy a tady ho potom popravili a možná, že by Karel nám řekl něco ještě k papírům okolo toho vozu, to je docela hezký příběh. Přesně tak, taky můžeme vlastně říct, že to je vůz, ve kterém K.H. Frank byl v těch Rokycanech v květnu 45 zatčen. Evidentně prchal zcela nenápadně, ale to byla ta nabubřelost těch nacistických pohlavárů. Ale jak říkal Arnoš, tak před několika lety jsme tady zažili úžasnou příhodu, kdy od jedné dobré podporovatelky Národního technického muzea, od paní Aleny Jahodové, tak jsme dostali zcela neskutečný dár. A ona přinesla takovou koženou taštičku, opelíchanou, a když se otevřela, tak v tom byl technický průkaz tohoto vozu a kniha jízd až do 8. května 1945. No a my říkáme, prosím pěkně, Aleno, kde jsi to vzala? A ona začala vyprávět příběh, že její strýc, který již před válkou emigroval do Velké Británie, kde studoval, tak se pak stal součástí americké armády, byl překladatel a právě on byl při zatčení K.H. Franka jako voják americké armády. No a jeho úkolem bylo tento vůz převést do Prahy po tom Frankově zatčení. No a on tyto věci z toho auta si nechal na památku. No a teprve před těma několika lety byly zaslány z Ameriky zpět do Čech a paní Jahodová nám je tedy věnovala. Čili skutečně neskutečný příběh. Čili máme tento historický vůz, jak říkal Arno, s černou historií, s technickým průkazem a zároveň s knihou jízd. Takže my zcela dneska zodpovědně můžeme říct, protože ta poslední jízda K.H. Franka směrem na Plzeň a do Rokycan, tak tam zanesena není, takže to byla černá jízda. Je to tak, bohužel ta kniha jízd nám toho mnoho neříká, protože už tehdy asi byly trošku tajemní, takže když tam se píše účel cesty,
tak je tam většinou napsáno Geheime Reich Sache, tajná říšská záležitost, takže my víme, že KH Frank někam jel a nevíme kam. Tady je černý Mercedes a tady máme ještě jednoho Mercedesa, ale málo kdo by to poznal. Mm-hmm. Já bych řekl, že to je taková trošku pro nás typická, pro tuhle zemi, ukázka toho, jak přemalujeme historii. To je Mercedes 770, Dieselgenamte Große Mercedes. To je nejdražší, největší Mercedes, co se vyráběl, pouze 88 kusů, 7 litr auto na přehlídky, aby se ten nácek v tom autě mohl ukázat, jak je teda významný nacista. Vůz zůstal po válce v Československu, zabavila ho samozřejmě naše armáda a jsou fotografie, jak měl například na Lenský plán, nebo když přijel na návštěvu do Československa maršál Montgomery, tak je focený v tomhle Mercedesu. Mm-hmm. Používal ho ministerstvo obrany, ale samozřejmě se jim nehodilo do krámu, že jezdí nacistickým autem, takže u znárodněné firmy Sodomka ho nechali překarosovat, aby se zamaskovalo, že je to nacistický Mercedes a je z toho auto neurčitýho typu. Kdybychom se podívali do té masky dovnitř, zepředu, tak pokud to bude vidět, tak je tam zamaskovaný stejný chladič, Spitzkehler, jako je na té 540 Mercedesu, je tam prostě pod tím ten Mercedes zakletej. Můžeme se potom zkusit pát na přístrojovou desku, tam na těch budíkách, kde by měla být třícípá hvězda, značka Mercedesu, tak je tam najednou pěticípá hvězda, komunistická, protože to auto dostalo selanový uživatele. V horní části těch přístrojů je pěticípá hvězda. Používalo to naše ministerstvo obrany, generál Čepička a spol. Já se dovolím dodat k tomu, že to je skutečně jediný vůz na celém světě, znova zdůrazňuji, jediný vůz na celém světě, ve kterém jsou ztotožněny dvě totality, nacistická a komunistická. Tedy původní nacistický Mercedes se socialisticko-realistickou karosérií. Nacistické srdce s komunistickou. Ale možná, že se nám z takových autáků může trošku zvedat žaludek, tak se pojďme pojďte něco trochu veselejšího, tam o kousek vedle je krásná stříbrná Tatra 87. A ta Tatra má u sebe zase malinkatý štítek s obrázkem korunovačních klenotů, protože to je zase národní kulturní památka, tak asi už tušíte, to je Tatra 87 Hanzelka a Zikmund. Je to auto, se kterým pánové vykonali část své cesty kolem světa. My jsme ji od pana Hanzelky dostali darem někdy v 50. letech, takže v našich sbírkách je velmi dlouho. Já jsem nastupoval do muzea v roce 1997 a to bylo naposledy, když jsme s ní jezdili, když měli pánové výročí, tak jsme s ní byli u autoklubu. To auto samozřejmě stále jezdí, ale my ho šetříme, protože to je skutečně kus naší historie. Mm-hmm. Vzniklo několik kopií této slavné Tatrovky, protože to je opravdu kus historie, ale ta naše je originál a pozná se to tak, že se podíváme opatrně dovnitř. A já dodám, jestli nás opravdu dnes poslouchá pan Miroslav Zikmund, takže ho zde z Národního technického muzea od jeho vozu Tatry 87 srdečně zdravíme. Jasně. Když se podíváme dovnitř, tak tady máme schránku a ta je prostřelená. Jsou tam ty dva svislý chromované pruhy, tak směrem vlevo v dolní části vidíme otvor. Já už nevím, kdo z pánů na cestě vytáhl pistoli, protože byli v nějaký krizové situaci. Dohadovali se, jestli je nebo není nabitá. Vyšla rána, prostřela přístrojovou desku. Vak s vodou, který byl v kufru vepředu. Takže ta naše Tatra je takhle ocejchovaná. A my to tady vydáváme za znak autenticity, protože věřím tomu, že ty ostatní kopie tohoto vozu nejsou dosud prostřelený. Jinak když tady byl naposled u nás pan Miroslav Zikmund, je to několik let nazpátek, tak když byl tady u toho vozu, tak projevil velké přání, jestli může ten vůz pozdravit, tak jak ho s Jirkou Hanzelkou každé ráno v Africe zdravili, aby jim ta Tatra krásně jela, takže já si to dovolím předvést, protože pan Zikmund nás požádal, jestli může tu Tatru poplácat, promiňte mi, ale cituji, po prdeli. Takže oni každé ráno, když odjížděli na cestu, tak tady vzadu tu Tatru popláceli po zadku, aby jim to auto krásně celý den sloužilo a jelo. Takže bohužel my jsme tenkrát neměli připravenou kameru, je to velká škoda, protože to byl zcela jedinečný zážitek, který pan Zikmund nám tady ukázal, to, co ani v knihách se nedočteme. Tak. Jinak pan Miroslav Zikmund, já jsem s ním naposled hovořil letos únoru, protože 14. února oslavil 102. narozeniny, tak je stále duševně zcela fit.
výborně komunikuje a my zde v Národním technickém muzeu si ho nesmírně vážíme, tak jako on si nesmírně váží naší práce. Mm-hmm. Tak. Tak, ještě nějaké auto? Ještě máte nějaký extra boost. Tak tady máme auto, který na pohled vypadá celá obyčejně a řekl byste, že byste ho ještě nedávno mohli potkat běžně na ulici. Je to Renault 21 z roku 89. Na pohled ničím zvláštní vůz. A tady máme u něj obrázek prezidenta Václava Havla. A tohle je auto, který dostal disident Václav Havel darem od portugalského prezidenta. A než ten auták přijel do Prahy, tak se z disidenta stal prezident a je to první prezidentský vůz Václava Havla. Jak říkám, na pohled a po stránce technicky to není zvláštního, ale ten vůz, nebo spíš jeho uživatel, znamenal jistý přelom naší historii a proto ho tady máme. Snažíme se naší expozicí vyprávět nejen příběh o vozech, ale taky o historii naší země, takže tady je ten zlom v roce 89 v podobě 21 Renaulta. Vedle by stála Tatra 700, kterou používal současný prezident Miloš Zeman, když byl předsedou vlády. 700 je dneska v depozitáři. Vidíte, tady máme tady roztáhaný štěrk, protože jsme se nám právě vrátila plachetnice. My totiž nezbíráme jenom auta nebo letadla, motorky, ale taky se zabýváme lodní dopravou. Tady je plachetnice Niké. Tu si postavil osamělý mořeplavec Richard Konkolsky. Začínal ve sklepě v paneláku. A s tady tou lodičkou obeplul svět. Takže máme tady Niké, která se teďka vrátila z výstavy v Ostravě. A až muzeum zase otevřeme, tak návštěvníci uvidí, doufám, v plný krásu. Zatím je to, jak vidíte, ve fázi rozpracovanosti. Za Niké se krčí Superb. Já bych jenom ještě k té Niké dodal, že je to vlastně, protože samozřejmě my máme i sbírku lodní dopravy, což samozřejmě tím, že jsme vnitro evropský stát, tak máme především tedy lodní dopravu po našich řekách. Ale toto je skutečně zámořské plavidlo, protože to proplulo všemi oceány. Já to skutečně nesmírně obdivuji to, co pan Konkolský dokázal, protože já bych se do toho bál vlézt na Orlické přehradě, ale víceméně je to skutečně ten jeho originál. A co on vyrobil? Co on vyrobil, co on vlastně s ním celý svět obeplul a skutečně je to rarita a vše se můžou naši posluchači přečíst v jeho úžasných publikacích. Což vřele doporučuji, protože ty příběhy jsou srovnatelné s příběhy jiných významných cestovatelů. Tady píšete, že to objel vzdálenost dvakrát kolem rovníku. Ano, ano. Máme tady jeden dotaz, protože jsme řekli, že tahle ta hala je nepodsklepená, ale měli bychom říct, že další část muzea nějaký patro dolů má. A druhá část toho dotazu byla, kde teda máme ty, nebo máte ty depozitáře? Tato část muzea je skutečně nepodsklepená, víceméně je to jenom, co se půdorysu týče, zlomek půdorysu celé budovy, takže ten zbývající trojtrakt je celý podsklepen. Máme 3 podzemní patra, takže dohromady muzeum má celkem 7 pater. No a samozřejmě i v těch podzemních patrech jsou expozice, takže v tom 3. suterénu je expozice hornictví, včetně unikátní štoly rudného a uhelného dolu, která má zhruba 0,5 kilometru, což vlastně i toto je raritou mezi technickými muzeji, nejenom v Evropě, ale vůbec na světě. Takže skutečně jsem to říkal, musím to říct znova, já obdivuju tuto budovu, protože je výborně navržená pro technické muzeum a samozřejmě už když se projektovala, tak se počítalo, že právě v tom 3. suterénu bude ta expozice rudného a uhelného dolu, kdy se to prolíná. Ta expozice se prolíná výškově mezi právě 3. a 2. suterénem, aby získala vlastně tu zajímavost, tak jak to skutečně, aby ten návštěvník měl pocit toho pravého dolů. A co se týče depozitářů, tak depozitáře máme na různých místech. Především tady máme obrovský depozitární areál v Čelákovicích, kde máme několik budov. Já bych především chtěl zmínit 3 budovy, které jsou postaveny po roce 1990. To jsou zcela moderní, progresivně navržené depozitáře, to znamená, že jsou to depozitáře, které mají inteligentní fasády, to znamená, že i kdyby se tam neklimatizovalo, tak ten depozitář, ať je venku minus 30 nebo plus 30, díky té sendvičové fasádě, tak má neustále 15 stupňů své teploty. No a vlastně teďkon za zhruba 14 dní budeme poklepávat na základní kámen 4. depozitární budovy. To souvisí s tím, jak se sbírky rozvíjejí a rostou. No a potom samozřejmě Národní technické muzeum má
164 kolejových vozidel, čili jednu z největších sbírek železniční dopravy v Evropě a největší sbírku v České republice. Jenom pro zajímavost, kdyby jsme z těch 164 vozidel udělali vlak, tak ten vlak bude mít kilometr 600 metrů, takže si může každý představit, co to obnáší. Zde v dopravní hale jsou pouze 4 železniční vozidla z této sbírky. No a ten depozitář máme v bývalém lokomotivním depu v Chomutově. Tam také si dovolím pozvat posluchače, protože to depo je přes leto přístupné veřejnosti. No a tam právě ty vozidla v těch dvou rotundách jsou uloženy. No a samozřejmě třeba také se zmínit o tom, že teď před námi je poměrně velký úkol, kdy do roku 2028 bychom měli vybudovat Muzeum železnice a elektrotechniky na Masarykově nádraží, kde právě podstatná část té železniční sbírky bude vystavena a doplněna o tu elektrotechniku, což tak trochu souvisí. A vlastně ty velká světová železniční muzea propojení těchto dvou oborů mají, protože to samozřejmě souvisí jak telefonicky, tak elektronicky, spojení prostě zabezpečení železnice a tak dále. Takže to je, tolik ve stručnosti. To je ale krásná zpráva, to se teda těším. Jo, tady ho máte nakreslený za váma. No, jenom, že to nevidíme, protože Arnoš nám zatím zdrhnul nahoru. Co tam má, běžíme za ním, ne? Tam má nějaký poklady. Klidně začněte. Pojďte, pánové, vzhůru. Nemusíte. Jo. Jak chcete. Tady máme, prosím, pěkně závodní poklady. Tady je samostatná expozice závodních vozů z našich sbírek. To, co se tady drze opírám, tak to je závodní dvoják. My tomu tak přezdíváme, říkalo se tomu Rennsweier. Je to první závodní automobil vyrobený na našem území. Theodor von Liebig, o kterém jsme už mluvili, tak ty pány v Kopřivnici poprosil dnešní Tatrovce, že by potřeboval postavit to závodní auto. Takže v roce 1900 postavili takovýhle vehikl s dvouválcovým motorem, který ještě nemá ani normální karburátor, ani normální zapalování. Zapalování má Abrais. Místo svíček jsou ve válcích takový dva kontakty, které odskakují. Tam by měla přeskočit v ideálním případě jiskra, zapálit směs. O přípravu směsi se stará tady odpařovací karburátor, což je vlastně nádrž. Ty je nalitý lehký benzín, což je jako éter. A na ty výpary soustavou těchto různých píp namícháte poměr výparu a vzduchu a na to by to mělo za ideálních okolností jet. Toto vozidlo dokázalo je skoro 100 km v hodině. Pan Liebig s tím hnedka z začátku jezdil závody, ale o rok později, 1901, už to bylo zastaralý, protože vývoj automobilu byl v tu dobu velmi prudký a v roce 1 už to bylo auto starý, těžko použitelný. Pan Liebig se oženil, koupil si nový auto v Kopřivnici a rok starý závodák upravili na přepravu zavazadel a na svatební cestě, která byla samozřejmě automobilem, tak tento vůz jel a vesím kufry. Našel jsem tady korespondenci z 30. let, když naše muzeum to od pana Liebiga chtělo získat ten vůz, ale on nám tehdy odpověděl, že nám to bohužel nemůže dát, pač to má spojený s romantickými vzpomínkama na mládí a prostě je to kus jeho života. Rodina Liebigů na konci, po skončení války byla odsunutá do Německa, věci tady zůstaly, tak tímto způsobem jsme přišli k prvnímu závodnímu vozu v naší historii, 1900. Tady je Vykov. Vychtrle a Kovařík, to byla továrna v Prostějově, která vyráběla zemědělské stroje, mlátičky, stabiláky, traktory, ale taky automobily. Těch dělali málo, ale za to byly krásný, drahý a zvláštní. Vyrobili 4 závodní speciály, z nich 2 ještě jednou upravili. Tady je jeden z nich, auták, který jel jako první československý vůz úspěšně velkou cenu v Brně, takže by tam vyhráli a dojeli nějaký body. Je to 1500 čtyřválec OHC. Podíváme se na motor, který bude bohužel pod vrstvou prachu, ale i tak to stojí za to, protože to je kus techniky. Zase OHC, to znamená, že vačkový řídel je v hlavě motoru. 1,5 litr. Tento vůz prošel asi před 20 lety renovací, protože byl bohužel ve velmi špatném stavu. Takže dneska je ve stavu provozu schopným. A měl jsem tu čest se v něm vozit, nikoliv jako řidič, ale jako spolujezdec a je to auto, který jezdí tak, že člověka trošku mrazí v zádech. Takže to je kus naší závodní historie. A já už jsem zmiňoval francouzskou značku Bugatti, která měla v Československu mimořádný jméno. Asi všichni znají závodnici Elišku Junkovou, která byla pojem nejenom u nás, ale i ve světě, protože to byla
ženská, která dokázala pozávodit i ty nejlepší závodníky. A ta jezdila Bugatti samozřejmě. Vedle Elišky Junkový byl taky Jiří Kristián Lobkovic, což byl velmi schopný, nadějný, mladý závodník. Kromě toho, že byl šlechtic, tak jezdil Bugatti. A měl tady tu 1,50 z roku 31. To je osmiválec v řadě, 3,2 litru objem, přeplňovací dmychadlo, kompresor, dvě vačky v hlavě, to znamená dvakrát OHC. To je auto, který dokázal je 230 km v hodině, což je na rok 1931, myslím, docela slušný výkon. A když se podíváme na provedení brzd, tak ty brzdy jsou bubnový samozřejmě, ale pan Bugatti nevěřil hydraulice. Ty brzdy jsou mechanicky tahaný lankama jak na bicyklu, tak si představte, že jedete 230 po příšerný silnici ve 30. letech a brzdíte jako na kole. A posilovač nebyl? Nic takového, to byl posilovač svalů. Jiří Kristián Lobkovic měl smůlu, protože přemluvil pana Bugattiho, mu prodal novou 4,50, což bylo vlastně stejný auto, akorát, že dvakrát takový motor, 5 litr, a na tom autáku se při prvním závodě zabil. Tady ta jeho slabší Bugatka přišla panu Polovi, po válce měl nějaký pan Petřík a velmi brzy po válce přišla k nám do sbírek. Je to v dnešní době jedna z nejzachovalejších Bugatek typ 51 na světě, protože neprošla žádnou významnou renovací. V našich sbírkách je, nechci to počítat, ale mnoho desetiletí, takže to je kus naší český závodní historie, byť teda s troškou Francie. No a tady je jediný předmět naší dopravní hale, který vlastně nemá žádnou českou, československou historii. Je to závodní Mercedes V153/M163. To je vrchol vývoje závodních automobilů před druhou světovou válkou. Nacistické Německo chtělo ukázat, že Němci jsou ve všem nejlepší, takže na vývoj závodních vozů se velmi dbalo, šli do toho obrovský peníze a značky Mercedes Auto Union skutečně válcovali závodní tratě v Evropě před válkou. Ten Mercedes byl hodně daleko, 12-válec, 3 litr, 2x OHC, 2 kompresory, maximální rychlost přes 300 km v hodině, výkon je na popisce tuším asi 470 koní, tady jim to přesně. Auto, které jezdilo skoro tak rychle jako současná Formule 1, po mizerných silnicích, šotolina, dlažba, ty jezdci byly hrdinové. Palivová nádrž je před jezdcem, za jezdcem, takže kdyby se v tom bouralo, bylo to skutečně strašný, ale v tu dobu vrchol techniky. Za války se firma Mercedes-Benz bála od toho, aby se ty autáky nezničily při bombardování Německa, takže dva poslali do protektorátu. Odtamtud, teda tam už zůstali, po válce zůstali v Československu a to auto je v našich sbírkách od roku 1947. Řekl bych, že je to trošku válečná kořist. V naprosto původním stavu, my ho schválně zachováváme ve stavu mírné okopanosti, ale má to původní čalunění, původní lak, původní pneumatiky, řekl bych, že to je, pokud jde o zachovalost, toho nejlepší, co může být. Pravděpodobně to je nejdražší automobil na území našeho státu. Jste říkal, že ho chtěli vykoupit? Řešili jsme otázku, jak to je právně, protože to je přece jenom válečná kořist a pamatuju si, že byla nabídka asi 1 miliarda korun před snad 20 lety. My samozřejmě se sbírkama neobchodujeme a obchodovat nebudeme, všechno je to státní majetek, takže to tady zaplať pánbu zůstane. Ale občas se najde nějaký věci neznalý cizozemec a pokouší se koupit závodního Mercedesa, což je usměvný. My si ty dopisy archivujeme a třeba z toho bude jednou nějaká usměvná knížka. Ale naštěstí se zatím neobjevil žádný Harry Jelinek, který by chtěl prodat Karlštejn u nás. Ale je to asi tak na podobný úrovni. My jsme tu dopravní halu, respektive její přízemí, poměrně prošli, i když ve zkratce. Já vím, že bychom potřebovali několik dalších dílů. Co je to dalšího k vidění v muzeu? Tak Národní technické muzeum má v současnosti v této budově 14 stálých expozic. To znamená, že vedle expozice dopravy, to je pouze jedna z nich, tak je tady 13 zbývajících. Již jsem zmínil expozici hornictví, expozici rudného a uhelného dolu, expozice metalurgie, expozice architektury, expozice tiskařství a poligrafie, expozice techniky v domácnosti, expozice fotokino, expozice fotografického ateliéru, expozice chemie, expozice času. Co jsem zapomněl, Arnošte? Já myslím, že snad nic.
A kromě těchto stálých expozic ještě děláte výstavy časově omezené, jako teďko zrovna tady máte Javu. Ano, máme tady Javu, to je výstava, která už teda měla podle plánu skončit víceméně, protože je to výstava, která měla díky vynikajícímu kurátorovi, který ji připravil, jako je Arnošt, tak má velký ohlas, takže jsme ji prodloužili. Už je teda přes rok zavřená, ale věřím, že ji ještě otevřeme pro návštěvníka. Krom toho je tady ve spolupráci s Muzeem hlavního města Prahy velmi zajímavá výstava věnovaná Adolfu Lózovi a jeho tvorbě. To byl významný architekt, obvykle se říká, že to byl architekt rakouský, nikoli, byl to architekt československý, protože za A se narodil v Brně a za B po roku 1918 měl československé občanství. A je to architekt, který samozřejmě ovlivnil architekturu celého 20. století vedle těch zbývajících jeho slavných kolegů, jako byl Mies van der Rohe, či Walter Gropius, či Le Corbusier. No a na této výstavě třeba můžou návštěvníci vidět model, který má zhruba 3 metry, jeho budovy, která se nepostavila, to je návrh na budovu Chicago Tribune v podobě takového dorského sloupu. Potom tady máme výstavu, kterou také návštěvníci ještě vůbec neviděli, a to je vlastně vývoj počítačové techniky u nás. To je výstava, kterou jsme připravili ve spolupráci s Fakultou elektrotechnickou Českého vysokého učení technického. No a to, když jste říkal o tom, že vzpomínáte před chvílí na svůj první mobil Nokia s antenkou, tak to je přesně ono, že tam je prostě člověk si zaspomíná na ty první počítače, které se u nás objevovaly. Tak, nebo já jsem vzpomínal na to, když jsem byl na průmyslovce, tak náš profesor na geodezii tak používal první částečně programovatelnou kapesní kalkulátor Texas Instrument TI-59. Dokonce tam běžel takový malinký magnetický štítek záznamový a tak dále. No a dneska vlastně už je to všechno historie, takže a samozřejmě tam připomenu to, že ty počítače, hlavně vlastně když začínaly, tak to byly počítače přes několik místností a dneska je to vlastně menší nákupní taška, takže to je taky velmi zajímavá výstava a také doufám, že ji někdy ještě nějaký návštěvník uvidí, protože je to vlastně jediná výstava, kterou jsme vytvořili a dosud ji nikdo neviděl. Ale určitě přijde doba, kdy otevřeme, na naše návštěvníky se nesmírně těšíme a budeme hrozně rádi, když nám zachovají přízeň. No tak podle komentářů a zpráv, který chodí, tak nejen, že vám zachovávají přízeň, ale strašně se na vás těší. Musím říct, že to, že jsme jim to připomněli, Davide, to byl jako výborný nápad a děkujeme, že jste nám to umožnili, protože opravdu spousta lidí vzpomíná, jak tu byla a spousta lidí se těší, jak se tady zase objeví. Já jsem za to taky nesmírně rád, že jste nás navštívili. Jsem nesmírně rád, že jste si vybrali právě dopravní halu a kolegu Nezmeškala, který je opravdu velký znalec. A dovolte mi, abych teda pozdravil naše posluchače. Jak jsem poslouchal, jak jste četl pozdravy, tak od New Zealandu přes Británii, Chorvatsko, Slovensko a samozřejmě Českou republiku. Takže do všech vzdálených končin této planety naše posluchače zdravím. Buďte hodně zdraví a budu velmi rád, když se někdy na nás přijdete podívat. Tak jo, tak děkujeme. Tím končí 20. pražské pražení tady z Národního technického muzea na Letné. A za týden se podíváme do kaple Staroměstské radnice, tak tam se taky moc těšíme. Takže naschle. Naschle. A děkujem. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou.